Čas běží a ve firmě Outdoor Edge pokračují výprodeje. Teď tady máme hodně zajímavý velký zavírák. Co mě? Zajistil se mi. Je to Factory Closeout. Já si myslím, že to je i Factory Second, protože ta druhá jako hliníkový střenky, tadyhle je ranka, tady je ranka, tady je ranka. Jsou na tom jisté oděrky. A myslím si, že někde dlouho ležel, protože liner lock nezaskakuje úplně, už tak neprůží, jak by měl. A nezaskakuje až do polohy, tak aby se to nehejbalo. To jsem si nevšiml při focení. To by chtělo tady si s tím trošku pohrát. Podložit to perko něčím, to asi bylo to nejjednodušší řešení. Tu planžetu od Liner Locku. Něčím drobným. A nebo to zkusit vychodit, takhle vyskákat, protože tam se musí vytvořit ploška, na kterou si ten liner lock sedne. A jo, v téhleté poloze je krásně zajištěný. Tady je potvrzený to, co jsem docela dlouho hledal, a to jsem si nevšiml, že tady ta ocel je uvedená. AUS 8A, from Molybden AUS 8A, Taiwan. Magna. Kit Carson, to jméno známe zejména od CRKT, kde navrhl celou řadu nožů, vlastně těch nejslavnějších. Jsou to ty děrovaný zavíráky vojenský. M16, M21. Dlouhý zavírák. 5,25, 5,25 palce, takže jako Spyderco Police, tuším, nebo Military Police, myslím, že má 5,25. Hliníková rukojeť, jak už jsem říkal, s drobnými oděrkami. Bylo to i zabalené jenom v tom egalitu, tak jako všechny ty výprodejové věci od Outdoor Edge. Někde se uvádí, že ta rukojeť je z Mikarty, ale není to pravda. Je to hliník. A viděl jsem ho teďka někde, tenhle samej nůž, asi za $150 ho nabízeli. No. Tady jediným větším problémem je ten liner lock. Ten tady trošku hapruje. Ale nepřeskakuje na druhou stranu, jenom prostě je slabá ta pružina. Ne. Nepruží tam, kam by měla až. Zřejmě opravdu nějaká strašně dlouhá skladovka a to pérko se unavilo. Určitě by se to dalo řešit. Pokud si ho někdo nevezme, tak ho dám na opravu panu Mládkovi. On s tím určitě něco provede. Mně to stačí třeba nahřát a ohnout. Já nevím přesně, co by se s tím dalo dělat.